že zase mentál, vole. Zdravíme vás, poslední den je tady pátek, poslední den z prvního týdne je tady pátek a my jsme spali s Marečkem po strašně důležitém sexu asi 3 minuty. A na to já vypadám docela dobře, co? Ne, pravdě, pořád jsem toho Máru nedal, ty vole, challenge nesplněna prostě. A jeho prdel je pro mě výzvou i pro dalších 14 dnů. Takže vy diváci budete stále u toho, vole, everyday, anal day. Včera jsme měli trošku party, trošku se nám to zvrhlo. Ty zavřený neznamená, že jsou zavřený. No. A jdeme ještě pracovat. Po 2 hodinách spánku jdeme ještě pracovat na 8 hodin. A pak frčíme domů a já jsem si ještě uvědomil, že mám krásně spocený tričko na topení, takže si ještě pro něj jdu. A co bys nám k tomu ještě řekl ty, Marečko? Chci kouřit, vole, došlo mi cíga, pide, opět nevím. A proč nedáš nějaký kožený? Nechci kožený, ty vole, vypadám se jak nějaký teplouš, ty vole. Píči. A všichni kejvou, že jo? Ach jo, a stále je tady výzva pro vás, dámy, teda ne, plešaté s rakovinou. A nebo víš co, aspoň ty, Heleno, přijedeme do Čech a dej tomu Márovi prostě. Pro ně je to splněný sen, že by omrdal kolegyni. Víš? Já nechci kefat, ty vole, zasnažil jsem ho a zase, ty vole, zmiňuji. A co, chceš? Ale... Chci si teď zakouřit, ty vole, kouřit. Rozumím. Mám si tady cookies, vole. Tak co, Máro? Jaká nebej, cesta? Ty vole, celý týden to mám na tady, nechci. Cesta úplně na hovno. Jsme úplně rozlámaný. A chceme spát a těšíme se domů. Já vás nejdu natáčet, pánové, nebojte se. A těšíme se domů. Jo, jsme tady teď na odpočívadle. To za mnou jsou komparzisti. Zaplacený samozřejmě z eure. Hele, tanga. No, a prostě se těšíme domů.